Pavlu Šindelářovi je 37 let, je svobodný, má malého syna a žije v Plzni. Přerušil advokátní činnost a vykonává funkci technického náměstka primátora Plzně v barvách ODS. Ve volném čase rád sportuje, běhá a hraje tenis. Jeho další zálibou je cestování a gastronomie, zejména pak italská. A právě Pavel Šindelář je dnes hostem Richarda Beneše v pořadu Politici našeho kraje. Tak ještě jednou dobrý den, pane náměstku. Dobrý den vám i vašim divákům. Já o vás vím, že vy jste sportovec, aktuálně hodně běháte, ale vy máte ještě jedno takové zajímavé hobby a to je gastronomie a vína. Jaká vína preferujete, co nám o tom povíte? Tak já díky svým rodičům celý život sportuju. Hrál jsem tenis závodně do dorostu a, potom vlastně rekreačně fotbal, squash a teď je to běhání, ale v zásadě to je, je jakoby o Jo, to znamená zaběhat si, dostat tu žízení, jít na plzeňský. A ono to vlastně je spojené s tím jídlem, protože jídlo mi chutná. A kdyby jsem se nehýbal, tak by to bylo ještě víc poznat, než to je teďka. Pojďme na tu naši politiku. Aktuálně vás asi nejvíce zaměstnává příprava materiálu na plánovanou fúzi městské společnosti Plzeňská teplárenská s Plzeňskou energetikou. Co vlastně to plánované sloučení těchto dvou firm by mohlo přinést pro město a kdy vlastně bude rozhodnuto definitivně, Zda se teda spojí, či nespojí. My dokončujeme transakci fůze, neboli spojení dvou společností, které fungují v Plzni v teplárenství a v energetice. Je to Plzeňská teplárenská, která je vlastně městem Plzeň a Plzeňská energetika, která je vlastně skupinou EPH. Tyto dvě společnosti, když se spojí, tak ten výsledný efekt bude lepší uh, ekonomika této spojené společnosti, ušetří se nejenom na provozu, ale zejména na obnově zařízení, které obě dvě ty společnosti mají. To znamená, budeme méně investovat do obnovy, protože si dokážeme pomoct oběma, uh, oběma zařízeními, které produkují teplo a elektřinu a zároveň samozřejmě ty synergické efekty najdeme i ve vnitř společnosti. Neznamená to však žádné propouštění, je to spíš o nastavení ekonomického chodu obou společností. O kolik peněz by se tam jednalo, kolik by to město mohlo ušetřit, pokud by se teda spojilo? Na těch investicích je to řádově 700 milionů až miliarda korun, kterou bychom nemuseli vydat. A pokud jde o provoz, tak z těch čísel, které dnes máme, samozřejmě realita ukáže, tak je to nějakých 200 až 400 milionů korun, které bychom mohli ušetřit v provozu. Mluvili jsme o tom, kdy asi by mohlo být definitivně rozhodnuto. Tak zastupitelstvo už dvakrát posvětilo fúzi těchto dvou společností, té naší větší společnosti, která vlastně schlamsne tu menší společnost a vznikne jedna veliká s podílem 65 na 35. V květnu předložím materiál, který znamená tu akcionářskou dohodu těch dvou akcionářů města Plzeň a skupiny EPH a všechny technické dokumenty, které k tomu souvisí. Takže na konci května bude, bude vlastně posvěcen celý ten proces, který trvá už rok a půl. Vedle té zmíněné fůze jste pracoval také na dalším významném projektu v rámci města, a to je strategický plán města na několik příštích dalších let. O co jde vlastně v tomto strategickém plánu? Město Plzeň má dokument, který se jmenuje Plán rozvoje města Plzně, a ten byl schválen zhruba před 15 lety. A my teď schvalujeme strategický plán, který na tento dokument navazuje. A je to vlastně vize města, jak by v nejbližších 10-15 letech mělo město fungovat a na co by se mělo zaměřit. Co v tom plánu teda je konkrétně? Co by, co by město mělo vybudovat? Co by lidé chtěli? A není to pouze jakoby o jednotlivých investicích, ale je to o směru. To znamená, jednoznačně s, ten, ten dokument má několik částí a vlastně probíhalo k ním několik veřejných debat s občany města Plzně na, obvod, na jednotlivých obvodech a s odborníky. Jednoznačně vyplývá z toho, že téma, kterým se město musí věnovat, je bezpečnost, je to doprava a je to nějaký udržitelný rozvoj města, to znamená vytváření podmínek pro zástavbu města, zabránit suburbanizaci města, to znamená vysidlování z města. Ten trend by měl být naopak, dostat lidi naspátek do města, kde budou bydlet, kde budou pracovat a kde v konečném důsledku budou utrácet i své peníze. Mluvil jste v rámci toho strategického plánu o dopravě. Veřejnost asi hodně zajímá, kde bude moc parkovat. Určitě doprava samozřejmě jenom parkování. A já si myslím, že důležité téma, které je třeba zmínit, jsou i dopravní investice. Tady si myslím, že se nám podařilo plánovat investice tak, aby nevznikaly nějaké úplně zásadní dopravní kolapsy, na rozdíl třeba od hlavního města Prahy, které je dneska v totálně rozložené, co se týká dopravy. Ale parkování je téma, které si zaslouží větší pozornost. Já jsem pro rozšiřování rezidenčních zón parkovacích. Já si myslím, že každý občan by měl mít právo v nějaké rozumné vzdálenosti zaparkovat u svého domu. Samozřejmě to obnáší nějaký drobný poplatek, který dneska je 700 korun za rok na parkovací kartu, ale poskytuje vlastně občanovi možnost zaparkovat v blízkosti svého domu. A zároveň ta rezidenční zóna brání takovým tým nájezdům lidí z okolí, kteří sem přijedou ať už pracovat, nebo, nebo, aby si něco vyřídili a zaparkují tam, kde je to zadarmo a pak vlastně brání parkování uh, občanů města Plzně. Znamená to, že třeba se dočkáme uh, rezidenčních zón i na sídlištích, jako je Lochotín? Na sídlištích je to uh, problematické, tam, tam, si myslím, že rezidenční zóny nepatří. Patří určitě na Slovany, patří určitě na Bory. Na sídlištích by měly vznikat uh, parkoviště uh, záchytné, které uh, nasměrují návštěvníky města Plzně, následně pak na městskou hromadnou dopravu, kterou se dostanou do centra. Opozice kritizuje současné vedení magistrátu za to, že v tomto volebním období málo investovalo do nějakých větších, odvážnějších projektů a že ty peníze raději nechávala ležet na účtech. Je to pravda? Není to pravda. My jsme byli před čtyřmi lety kritizovaní, že jsme zase moc zadlužený, takže chápu, že opozice je o to, aby kritizovala, ale mělo by to být kritické kritizování, což si myslím, že tady v tom případě není. My jako nemusíte za každou cenu stavět velké projekty, jenom proto, aby byly vidět a, a, a aby, aby se utrácelo. Já si myslím, že po dobu čtyř let jsme ukázali, že můžeme dělat i menší projekty, které. A daleko víc třeba slouží nebo slouží větší skupině lidí. A zároveň připravujeme projekty pro další období, které už třeba i finančně významné budou. A teď se rozbíhá soutěž na tramvajovou trať, což je investice, o které se mluví 15 let. Je to přes 600 milionů korun, ale následně třeba vyčištění Borské přehrady a nebo Solní Namži. To jsou projekty, které budou stát stovky milionů korun, ale je poměrně náročné je projekčně připravit a trvá to nějaký čas. Plzeň se rozhodla v tomto období hodně investovat do sportu, nejenom provozně, ale i investičně. Stavíme halu na Slovanech vedle lokomotivy, projektujeme další halu na Krašovské. Takže i tématem tohoto období byl možná víc sport než, než něco jiného. Technicky náměstek primátora se zabývaly územní studií americká Sirkova. Zmíním, že to je ten prostor po bývalém DK Invest a blízkém okolí. Proběhla tam nějaká veřejná diskuze s občany. Co se od té doby změnilo? Posunulo se to někam? My tomu říkáme díra v, díra v centru a ta, ta, ta díra je prostě nešťastná. Ale povedlo se nám vlastně po výsledku referenda uh, připravit nový územní plán a uh, tuto studii, která znamená, že tato lokalita je uh, momentálně uh, k zastavení. Je možné na ní stavět a je možné na ní uh, vytvořit smysluplný projekt. A uh, od té veřejné debaty uh, jsme neustále v kontaktu s investorem. Uh, investor požádal o uh, drobné majetkové úpravy v té lokalitě. Město tam má také některé pozemky, takže to by se mělo v nejbližší době projednávat. A investor směřuje uh, při projektování uh, k, řeknu, k zástavbě, která do centra města patří. Já si myslím, že uh, se uh, této díry velmi rychle zbavíme. Máme krátce před komunálními volbami. Budete obhajovat post technického náměstka primátora v barvách ODS? Tak pokud mě Plzeňská ODS dá důvěru, tak bych rád kandidoval znovu a obhájil post technického náměstka. Myslím si, že se nemáme za ty čtyři roky za co stydět, A pořád si myslím, že mám ještě spoustu nápadů, jak, jak městu Plzeň pomoct. Kdy bude mít ODS jasno o svých kandidátkách? Já si myslím, že na konci května bude úplně jasno. A poslední otázka. Nestiská se vám po vašem bývalém, po vaší bývalé profesi v advokaci? této práci a v této době vlastně já denodně řeším víceméně právní problémy, takže se mi moje, moje předchozí praxe hodí. Nicméně, samozřejmě po práci s některými kolegy a ta advokace je také zajímavá práce, tak si občas postesknu, ale teď dělám tohle, tohle mě baví, uvidíme, jak to dopadne v říjnu a buď budu pokračovat tady, anebo se vrátím k advokaci. Tak to byla poslední otázka dnešního studia a já vám, pane náměstku, děkuji za vaše odpovědi. Já také děkuju a pozdravuji diváky televize ZAK. A vám, milí diváci, přeji krásný den.